Zdárek párek diváků a vítejte u dalšího videa. Tentokrát je to druhý díl ze série Mindblocku. První díl byl takový timelapse a dneska už to bude ukázka ze serveru. Můžeme jít rovnou na to. Tak, jako první v tady tom díle si ukážeme warpy a potom něco jiného, takže já jsem teď na warp parcely. Musím si zapnout chat. Takhle. Warp. Nejdřív půjdeme teda na spawn. Na spawnu se objevíte, když poprvé hrajete, když vás tam připojí. Majitel je teda Matos Game a tady máte pravidla. Takový základní informace, tady zatím nic není. Je tady jenom cedulka pravidla, kontakt. Tak to si klidně přečtěte. Já už tam všechno přečtený, tady je tým. To jsou různý admini a takový podpora, eventer, spolumajitel. Teda majitel je tady Brumbal neboli Matos Game. Tak jsou tady portály, tady je zatím jenom portál do Nedru. A když chceme jít někam jinam, tak dáme lomeno warp. A máme tady různý warpy, takže půjdeme na lobby. Kdy už vidíme krásný lobby, dost se jim povedlo, to musím pochválit. Tady jsou nějaký, tady jsou trhy, shop a to je všechno. A tady je nějaký, jo, tady je poděkování. Poděkování Smajlíkovi. Škáp. Já nic. Poděkování Smajlíkovi teda. Dále je tady shop, který není dodělaný, je myslím v tady tom domě. Jo. Tady pak bude shop. Dále tu je trhy, teda ty asi taky ještě nemají dodělaný, ale už to mají všechno připravený. To se teda těším, až tady budou trhy. Vidíte, tady si najmete svůj krámek a... Takže znova warp a můžeme jít na warp jídlo, kde jídlo, tady se to nějak laguje, no. Ježiši, tak tady to, no a tady nic není, co? A já, to je respekt, tak nic ne. Dále tu je warp event, na ten se chodí, když třeba eventer vyhlásí nějaký event, tak se na to bortnete a tady máme enchant, kde se dá enchantovat, já jsem demočeplej, no, nemám lapis. Takže nejdřív půjdeme na warp doly, který jsou taky pěkně nadekorovaný, to je krásný a natěžíme si. Jo, mě tady vlastně odebrali lapis, to nechápu. A místo toho tady dali třeba, tady bylo tmavý dřevo. A to vůbec nevím proč. Ale tady je nějaký dřevo. Stačí tady to. A prostě tam až si to už nějak seženou. Tady glowstone. Se rovnou mám tady diamond pickaxe s tím, se silk touchem. Takže si natížíme nějaký silk touch. Nějaký silk touch. Glowstone, četplay si ho vemem a dále tady můžeme jít na warp příroda. Krásná příroda. Jít v přírodě, no dobře, no. Takže to teď nějak předělali asi. Tak dále je tady názor, kde si vezmete cedulku. Tady máte cedulku a můžete si něco napsat. Tady už někdo si můžete přečíst od Čakala. Dále je tu warp práce, na který nevím, co se dělá. Nebo vlastně vím, že za to, když je tady nějaký admin a děláte tady třeba je
kytkové, skopete kytky, řeknete to adminovi a on vám za to dá nějaký coiny. Jsou tady teda coiny, za který si můžete pak třeba parcely, ty něco stojí. A teď už stačí dát warp parcely. A tady už bydlím, vidíte, parcela hráče Luxigan.cz. Ani nevím. Jsem si to tady zapomněl. No. Tady mám takový špatně daný enchant. A je. Tady jsem měl minecarty, do kterých vylezu a jsem v druhém patře. No a nevím, proč tady nejsou teda. Nevím, fakt. Tak vzal jsem si nějaký listí. Ať tady ještě doděláme tady to oplocení takový. Nevím, že by to už bylo hotový. Jo, je to hotový, takže já vůbec to už nepotřebuju. Tady je teda plno místa na parcele a vidíte tady tu příšerku. To je moje druhá parcela a ta příšerka otvírá pusu. Hop. A můžeme jít dovnitř. Hop. No a teď se nedostane ven. Jsme tady zavřený. Teda tady vedle mého je až moc parcel. Mohli by to přidělat postupně. Já teda myslel, že tady tu parcelu budu mít už na kraji. Aby jsem tam, já tady totiž s tou příšerkou chci něco udělat vevnitř. Ale to třeba uvidíte až v dalším díle. No, si tady můžeme projít nějaký parcely. Tady to je parcela adminky Laurix. Tady to je na prodej. Domy na prodej. Tady je hřiště krásný. To jsem ještě neviděl, to je nějaká nová budova. A nevidím tady žádnou cedulku. To je ale pěkná je. Tady měla cedulka. Od koho je? No a další parcely si třeba projdeme v dalším díle. Tady to byl takový kratší díl, kde jsme si ukázali, co všechno na tom serveru je. V popisku máte odkaz na server, na stránky serveru, kde se můžete zaregistrovat a třeba se s náma zahrát. Tak a to je všechno, určitě dejte like, pokud se vám video líbilo. A já se s váma loučím. Čau.